Volám v Milovicích a právě tímto auťák byl třeba byl tu v loni, byl tu na různých závodech, mohli jste se svést v té zadní kabině, která se vyráběla ve Vysokým Mýtě, to znamená v karosárně, která vyráběla autobusy, ale vy za méně větší peníze se můžete svést dokonce v kabině toho auťáku, takže neváhejte. Teďka to vysí všechno na druhé nápravě, ten auták se zhoupne, ačkoliv to nevypadá moc drasticky, tak nechtěl bych, nepřál bych vám, nikomu z vás, abyste seděli v kabině té Tatry, protože to je výtahová šachta. A připomínám, že značení branky musí být vlevo posměrující. Nemyslím si, že zrovna v této brance by se ten auták mohl převrhnout, protože rozměry toho vozidla tomu nedávají zrovna příčinu, pokud by to bylo třeba vozidlo v kategorii S1. Opět problém s záverkama, ten auták musí má napravo diferenciály, to otázkanou vědomí, že ten auták nejede, tak to prostě nepojede. Hrabe. Já nechci být škodolivý, ale máme je tam, kde jsme je chtěli. Jinak vidíte, že se tam točí nějaký výděl, to je cíl motoru do převodovky. Na nějakým 35-metrovým laně. To lano se klidně může utrhnout, to lano, když vás vyští, tak lano se napne a teď zaporujeme a tam trvám lenku. Jak je to samé? Jak je to samé? Nedávajte pozor, jak se nám dá.
to tam ten veselý. Hlava připomíná vlevo, tak vidí to smerující. Vrata je projetá, je protekem, ale projetá. Teďka zlomená, nevadí, hlavně je to. Takže dávejte kozor, pak si teď to pokáčí. To peto teďku uvidíme. Jestli to startovní posádka 565 zvládne, já mám obavy. Nebylo to čisté, tady na pravé straně se nám... Zabočí se druhá náprava. Jinak je to zhruba, když se to zvlád koní zmaští. Teď už máme ve vodě skoro celé auto. Tak krásně se sletěla po svahu, až překonání této branky připadá jako zdánlivě jednoduchně, ale je to složitá věc. Takže není to žádná machrovina, ale bojujeme o trestné vody. Ale to asi nebude, a to je právě to. A pozor na místo. Vlevo, kdybyste ta Tatra spojila tady do té, do toho vláta, do té kouče, to je to. Jo, tak to se povedlo, to byla pěkná, těžká práce, kluci. Ještě, a jsme tam. Tačí náprava, první je plátě, je ve vodě, pak teď máme druhou nápravu a to se mě tak já mám pocit, že jsme tam, aby jsme neminuli tu levou cestu.